já mu jenom takhle přismrknu. Mám to nechal puštěný. No. Kola, no, normálně. Co fotíš? Ale musíš taky mě fotit, vole! Ale to je film, ty, to není ten. A mluv trošku taky u toho. Jo, já mám mluvit, jako jo. Dávej. Co chceš jako... Ale tohle bychom mohli otočit, ale. To je těsně na pohněm. Poraď mu trošku, ať tak je nervóznější, že jo. Musíš vyfotit toho hlavního pekelníka taky, to velkýho pekelníka na mě se vykačujete, vole, jako. Tak jo? Dobrý. Tak a už ho nepojď, už jsem na prase, jo? Jo, tak běž k tomu, ať jaký tam mám. Zdravý prase. Ty ne, ty máš školu. Dej mi pivo. Dej mi pivo. To tě mají druhý pivo, my tam mají druhý pivo. Jo, ty si koupil víc, ti to nalej. Teď jsem podívat na naši chlastačku. Si rozsvítíme, aby bylo něco vidět.